vrátil mezi ně klackem a mnoho jich zabil. Potom je uvázal i s tou koňskou koží na provaz a smíkal to za sebou do dvora královského. A bylo to právě velké veselí, že zetivé přivedli krále jelena. Tedy hlupec šel pod okna a zavolal si silným hlasem. Milostivý pane, darovali jste mi koně, ale nemohl mě domů dovést. Tohle jsem vám přinesl jeho kůži a přitom něco zvěřiny na vaše veselí. Král a ty dvě dcery velmi se tomu smály a hlupec hodil zvěřinou i šel do svého pokoje. Potom přišla jeho žena, vypravují, která se jí smály sestry její. Že se za něho vdala, ale on řekl, nechtěsně jí, přijde čas, že ty se jim budeš smátit. Brzy potom uslyšel král, že po jeho zakázaných lukách běhá svinka zlatoštěhínka se 12 prasátky i povolal k sobě svatbě zeď a žádal jej, aby tu svinku těmi prasátky chytil. Měl tam být dva své zetě, ne svatbě zetě. Své dva zetě. A žádal jej, aby tu svinku s těmi prasátky chytil. Zetivé dali si hned osedlatí koně a jeli. Potom za nimi vyjel také Ivan na koni, kterého mu žena jeho opět na králi vyprosila. A když přijel do pole, toho koně zase zabil. A svého si zavolal, brzy svinku zlatoštěpínku chytil a zatím královským tým způsobem jako prvé zase prodal. Dostav za ní z ruky poprosky. Tak po některém čase povolal k sobě král opět své dva zetě a řekl jim, za třikrát devíti zeměmi a ve 30. císařství pod slunečném panství je sosna celá zlatá a větvě její stříbrné a na ní sedí ptactvo rajské, zpívají písně carské. A chce-li, kdo tu sosnu míti, prostě chce, nechce. Ať polomí jednu větvičku a přiveze do své země a vsadí ji. Tehdy mu na druhý den taky taková sosna, jako v tomto pánství vyroste. I prosím vás, milí zeťové, prokažte mi tu službu a tu sosnu mi doveste. Dávám za ní polovit svého království. Zeťové, dostatí polovici království. Rozloučili se se svými ženami i s králem a vydali se na to. Tedy nejmladší dcera pověděla muži svému hlubci. Kam si myslíš, že fotím?